Čusbus, tady Bertus, máme tady další pokračování ze sušenský mapy. Dneska tady mám další úkol a to hory z hafo materiál. Takže zpráva náklad, první co vezmu, cihly. Tak, pětkrát cihly, bohužel nemám jeřáb, že bych tam hodil ještě čtyřikrát cement. Vzal jsem, co jsem tady zrovinka měl, a to je dobře, že jsem tady měl tu tajgu. Takže teď to vezu odvíst a musím to odvíst kam, musím to odvíst sem, do zóny 1. To ještě v odsaď, tady je návěz bočnicemi s cihlama, aha, návěz bočnicemi taky s cihlama. Tady je rozházených cihel, teda nejhorší bude ten písek. To nějak pořeším, já vemu asi pak něco rychlejšího a odvezu to s tím, kudy to vemu, vrchem, určitě vrchem. V té vodě bych se tam moc dlouho brodil, tak teda ale doufám, že to vrchem vyjedu. No, teď byla pár dní mezera, znova pár dní mezera asi bude, protože teď prostě ten čas tady na to nemám, tento týden. Prostě nestíhačka, ale snad tohle to zvládnu dodělat. Epizodu. No, to se dozvíme, jestli to vyjde dnes. Dneska co je kurva za den? Dneska je tuším středa, ne? Jo, dneska je středa. No, tak jestli to vyjde ve středu, tak jsem to stihl, jestli ne? Oh yeah. Zas ty kořený. Zaber, vole. Jak se tady zasek, ty vole. To je masakr. Pak je tam ten dolíček, ale ten by měl být už problémový, si myslím. To nepřeženě. A nepřevrať se. Pěkně tam zaplul, proplul. Co si přidám do toho bláta. Hele, teď povolíme z kopce 300. No, radši ne. To by nemuselo dopadnout dobře. Ach, to bude, to brzdí, to brzdí. Zaber, zase to není tak těžký, prosím tě, myslíš si, že vezeš peří a pojede ti to líp. Srovnáme plot. Ty vole, jeď, ale prosím tě. Tak, přes ten mostek. Oprava to nepotřebuji, už jsem to opravil, tuším tohle auto tady. Teď to tady profrčet. Pro válcový plech teda zas až na ten kopec. Ale já si myslím ještě jednou teda pro ten cement. To jsou čtyři balení písku. O, ty vole, co to tam bylo? 50% pérování v kilu. Tam nachystal nějakou past na mě. Past na Bertuse. Tak, vezmu vám cihličky, vážení. Co se stane, když to vyložím? Já si myslím, že asi nic ne.
správa nákladu. Není to na fáze, bude to pak naraz. Dobrá. Tak, tady. Druhou točku tentokrát berem, cože to berem? Cement 4, 1, 2, 3, 4, výborně, takže teď tam odvezu cementík. No. Teď si říkám, jestli to dneska jsem spodem, schválně, jo. Na neutrál nám to asi nepojede. Lepší, když tam bude kvalt. Nechám tam turbo a schválně, jo. Vrchem to nebylo zrovna nejideálnější. Ale spodem to bude asi ještě horší. Počkej, sání mám. No. Topit bych se tady snad neměl. Nemusel. Takže kámo, zaber. Ouha. Jo, tady zase ten blbej strom. No a už jsem se zasek. Tak to nebyl dobrý nápad. To nebylo dobré nápad tady teda jezdit. Ty prdě, málem se to napilo. Nesmíš pít tu vodu, jo? Zkusit když tak bez duchu, kdybychom se potopili. No, tak tady už nepojedu v životě, nikdy. Na to teda kakám. Je tadyhle. Ty on to neutáhne, zaber. Tady strom. Jak to tady hezky pění, to bude tady dobrý. Tak asi lepší, když půjdu takhle. A možná mimo cestu. Tu koleje. Ty vole, zase se toho něco zaseklo. Přes ty ostrůvky pěkně. No, to je lepší. No, skoro celá cesta tady tudy, to je vodou. Ježiši, kudy teď? Kdyby mě dalo palivo vůbec. Tady musím prát s těmahle stromama. Popadanejma, vlastně. Už se to hned chytlo, ale dobrý. Ještě kousek tady. Já se to vrnu na popevný půdě. Jestli se tomu tak dá říct. Rozčeříme vodu pro zdušnit, tak. No tak vrchem to bylo podstatně rychlejší, lepší. Půjčení pro příště, spodem nejezdí. Říkala jsem si to už jednou. Stejně tady musím překonat nějaký kopeček, vole. Jde to tady projet? Jo, tam dal nějaký debil svodidla. Tak nejde. Dobrý, no. Nějako z debilost tam dal svodidla. Ach jo. Takže zkrátka není. Čeká taky něco. To pak udělám asi nějakou fotečku. Čeká mě těžba dřeva, ale to jako ve skutečnosti, to ne ve hře. Takže pak dám asi na
A ty krobotovi dám nějaký snímeček z lesejčka, co mě tam čeká. No, doubky, popadaný borovice, jeden spící dub, který už někdo rozkrádá. Super, milý člověk. Tak aspoň nebudu se muset pitvat s větvemárem, vezmu rovnou kmeny, se ho tam ještě nechá. Svíně jedny, zlodějský. Vole. Tak, jdu vůbec správně? Jo, jdu. Jedeme správně, výborně. Těch budínek, které jsou moje pěkný. To by bylo dobrý na zátop. Na zátop je výborná kůra z břízy. Mám to nějaký poloplný. A radši to jenom takhle, než abych si to tam zase pomlátil auto, co? Jo, byl jsem dobře. Jeď, zaber, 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 zaber. Zaber. A pak mi to naber, tak. Tajga se osvědčila. Švám to vezu, švám to vezu, tralala, zaber. Ještě kousek, no. Zpráva nákladu. Jasu piča. Ježiši, sapte mě. Já vzal jenom 3. No tak já to udělám teď jinak, no. No, tak jelikož mi čas tlačí, dal jsem si to nejrychlejší vozidlo pod sluncem. A co je plech? 1, 2, 3, jo? Tak, mám 3. Ty teda musím odvíst. Tyjo, to je 4K. Štreka, no tudy já postavím tady toho Azova spícího aspoň. Doufám, že to ten tvým přežije teda. Jo, protože s ním chci jet pak i pod ten písek a ten zapomenutý cement. Je počkej doleva. Takže toho s ním mám hodně. Není nad to tady mít tuhle tu krásnou zkratku. Opravdu, kdybych to měl celý objíždět, tak se z toho tady opupinkuju. No, proč mě to furt to auto tak poškozuje, když jdu pomalu. Kolikrát to jsou takový rány. No, v těch zatáčkách je to divočina s ním, protože zatáčí ten zadek. Zadní náprava se otáčí kola, jako přední. Nebo zatáčí, ne otáčí. Ono otáčí se taky, že kdyby se neotáčeli, tak by to asi nejelo. No, teď kudy? Tady po těch kmenech. Já musím vlastně postavit to auto, že? Který jsem tam dal spát. Bych potřeboval někde vyzkoušet na nějaký silnici rovný. Že to bych musel mít jiný gumy a nesměl by to tak idiotsky plavat. Kolik to vytáhne ten namodovaný. Možná už jsem to zkoušel, nevím. Ou. Au. Zase jednička, vole.
No, já tam ještě rychle zdávat nebudu, protože by to nemuselo dopadnout dobře. Mě on chrápe takhle, blbě na druhou stranu. Zase jdem pomalu. Teď je s au. Bude zajímavý tohle zvednout teda. Hele, já to zkusím takhle. Stůj. Zkusím takhle schválně. Ale dobrý, postavil jsem ho. Narval jsem ho do stromu, chudáčka. Tak nevím, jestli s ním pak vyjedu. Jo, on tam je ten strom. Teda, kámen blbej. Jo, tak dobrý, to už se nepřevrátí. Jenom odpojím přívěs a pak zase zapojím. Jak divně se to načítá vzadu. No, teď jsem vyplal spoustu peněz za brýle. Ale to v prdeli. Nekoupím si ani rámku, nic. Takže nový počítač je v nedohlednu. Dokud bude tenhle fungovat. Ale ono se nám stmívá. Stmívá se nám, stmívá, to je hezký. Slunce klesá, jako já klesám. S autem. Čekej, já to vezmu. Aha. Bych měl let tudy. Takhle spíš. Tady nevím, jestli projedu. Terasky. Ježiš, chudák, jak je tam zaparkovaný. Už jedu, vezu vám plechy, uválcovaný, převálcovaný. Jo, kohou tam zase kokrhál. Tak. Uj. Který mám vlastně tu nechal zase. Zas, ty vole. Chlape, to tady necháš a jdeš pryč. Tak, teď jdu teda pro ten zbylý cement a písek. Tak, já mám tady to jedno vylepšení, tak já se tam asi coufnu. Tady toho místa natáčím zrovna moc ne. Tak já doufám, že se nepřevrátím. Asi to moc ideálně nejde. Ale hele, dobrý, dobrý, dobrý. Skat vylepšení zvýšené. Seznam Voron. OK. Voron jde zvednout. Výborně. Takže zpátky na cestu. A beru s sebou tady tu průzkumnou jednotku. Ani nevím, jestli tam ještě palivo, člověče. Jsem se nekoukal.
Takže, no, přivěz asi nepůjde, že? To bych chtěl moc. Tak, jedu k tomu Bobkovi, nebo co to tam mám za auto. Cement už si vezu, ještě čtyřikrát písek. Tady už se mění půda, jo, to je krásně vidět. Se to mění v písek. Tady to bych mohl i přejet, ne? Kuky, kam dali ukládačku, ty. Dobře. Dobře, ty frajere. Takže, moment. Zpráva nákladu, takže my chceme písek. Jeden, dva, tři. No a hod jeden teda musím naložit sem. Se bude blbě nakládat. Když nešel by naložit i tamhle ten? To schválně zkusím, jo. Pro jistotu zakotvím. To bude problém, hele, s tímhle tady. Musím popojet. Jo, jak mám tady nakládat, jo. To je trošku nedomyšlený malinko. Takže jako tu mám. Takže jenom jeřáb. Jo, hele, můžu vzít i tady ty. Tak parádní. Tak pro příště, no. Hlavně to nevysyp z těch pitlů, pro boha. Jo, hlavně to nevysyp z těch pitlů. No ale podívej, jo. By bylo. Teď teda. Ne, tohle ne. Chtěl jsem jenom tu kotvu. Nic jiného. S tím křápem tady lehce překáží. Že? No, tak nic, hele. Mít auto, jestli to ještě pojede, jo, má tam 25 litrů. Já jsem tady lehce v pasti. Čo, já se tady mám chytit, jo. No, tak to ne. Já ho musím vytlačit. Sem, pojď, pojď. Pojď tatínkovi. Ať to tady nervu přes ten roh, že? Tak, tady kousek betonové. Výborný, hele. Či ako. Tak s těma legumama, no, jako štěstí, že jsem sem s tím vůbec dojel, že jo. Ale no tak. Hezky. Je kobyla, dobře. Jak jsem tady? Super, můžu skenovat. Kolik tam je paliva? Aktivní radar. 4. Aha. On nemá palivo. Co
co je. Tak si cucnem tady stvina. Dotankovat. 30 litrů. To je prdeli, co schlastne paliva ten radar. Sakryš. Super, mám to tady krásně oskenovaný. Toho vemu dolů s sebou. Ten chudák dopadne teda, ale. Už na to koukám. Ne, nemůžu přes tu přehradu, tady to je neprůjezdný. Bych musel celý objíždět, takže to mu zastaj. Tudím a bude to. No motor, dvina. Tak pojeď. Ne, on bude chcát. On bude do mě narážet zas, že? To je taky pitomý tohle. Měl jsem mu nechat ručku. Hele, teď jsem ho vzal na krátko, takže by to mělo být dobrý. Jenom nestratit ten cementný písek. Hezky to odtačit s kovrvezem pěkně. Konvoj hotovej. Počkej, blbnu tohle. Samozřejmě černočerná tma. Nevím, co vidíte, nebo co tam bude vidět, takže uvidíme, co uvidíme. Takhle komplikovaně dělám snímky obrazovky, jak to není na Steamu. Nemám ho až moc na sobě. No. Myslím, že by to mohlo být dobrý. Toho bych stejně potřeboval vrátit do garáže a dát mu lepší gumy. Bych to mohl nějaký ty místa ještě projet s tím radarem, že jo? Ale ty máš docela problém, ne? No prosím, dáme turbo a jeli tak blázen. Oh. Let's go. No. Oh. Yo. Neřaď furt, jeden. Tak je to paráda prostě, kdybych se tady mrdal s nějakým vole obyčejným křápem. Když člověk nemá čas, tak bych to dělal ještě další hodinu navíc. Je tam? Je tam, je tam oboje, to dobrý. Tady pozor. Končit pozor, povolno. Co přišlo? Přeci hovno, kudima. Doprava, doleva nechci. Takhle, tam už snad trefím, ne?
Ač palivo mu dojist nebude problém, já to tam asky, no. Asky jako hasky. Je, hele, jak to hasky cáká. Jak to hasky cáká. Čekej, kam jsem hodil značku, ale... Bum, křáp, prásk. Aha, mě tady zůstala tahle aktivní. Jasný, takže my jedeme do prdava. Tam vidíš tu přehradu, ne, vole. Prkna. Držej, dobrý. Oni to asi zpevňují ty panely, jinak by se ty panely rozpadly. Co to bylo? Šmaria pane. Hele, tady to pojedete, ne? Tady to pojede, tady to rozsekám, už to vidím. Jo! Všechno lítá, co peři má, péra lítají. Tady bych to asi nechal, toho, tady toho. Saber, nebuď měkký. Nepřevrat to. Křáp. Ty vole. Škoda, že nevím, co se tam děje. Hele, on je nějaký pochromaný, vypadá to, že má prázdný kola. Ježiši Kriste, co je? Aha, on to už nemůže utáhnout s těma prázdnýma kolama. Ty vole, já mu dal chudákovi. Schválně, jo, mrknu na něj. Ale, no, přiblížit to nejde, do prdele. No jo, motor. Totálně jsem ho zničil. Tak tady zůstaň. Já jdu dál. Jo, někde byly pěkně břízky. Jo, hele. Tak to jsem asi břízu netrefil. Nevadí. A povedl se mě kdysi sejmout břízku, jo. Hele, tady ještě nechci vykládat, no tak dobře, takže tohle se nepovedlo. Hokus pokus je asi moc pevná, nebo tady to funguje jinak, ty stromy. Takže já tě šoupnu sem. Tě tam šoupnu. Tak, naloženo. Odvíz ten zbytek teda, no, teď už teda nebudu narážet. Hele, ale na ty narazy, ty rány, co to dostává, se divím, že ten motor má tak malý poškozy. To ty računí. Au, moje hlava. Já že mám furt migrénu, no, tady má tím hlavou opty, od traverzy. Zkus se nepřevrátit, bude to perfektní, jo. Pardon. Rýma to je svině. Tady to trošku pokácím, tak. A jsme tady. Hurá, hurá, hurá. Tak, ještě ten. Právo nákladu. Tak, teď to spadlo.
Já nemůžu počítat do 4 normálně. Zabalit. Zpráva nákladů. Vyložit. Povýšili mě. Ty vole, tady postavili panelák. Normálně. Hustý. No panelák, on je cihlovej, no. Tak tady budou bydlet lidi. Perfektní. Tak, z tohle videa to je všecko, doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se příště, zase budeme pokračovat v dalším úkolu. Já se ještě podívám, který tady mám. Sušenský ulbaza, co to je? Valcový plechkový trámy, ale já možná... Moment. Tady to dělat nemůžu, protože nemám stále přístup k náhradním dílům. Takže já nevím, co mám to vlastně. Že tak kládová šílenost, to teda jako dělat nebudu teď. Cihly 10, plech 5, písek 4, cement 5. Už tam zase pojedu, jo. A co budu stavět? Jo, house jsou domy, že? Nebo byty, ano. Takže asi vemu tohleto příště. Báze 3. Jo, to se bude něco stavět tady pod přehradou. No jo, já to budu muset celý objíždět. Uvidíme. Uvidíme, řekl slepý. Dneska je to všecko, mějte se. Čus.